Smržek, kačenky, ohnívec. Krásný to je dneska. Pátek, 22. března. Kačenkoviště. To je poušť. Potřebujeme déšť. Tady jich bývají desítky na pár metrech. Není vidět ani jedna. Ještě máme 3 lokality. Tak na to mrknem. Podařilo se najít první sušenka, kačenka. Je to suchý. Čekaj, já se vyfutím. Ty jsou na fotku tyhle, ty no. Krásný, krásný ohnivci. To byl nějaký prcek někde. Tady. Tam je taky další, tady je taky takový větší. Čeká, půjdu z druhé strany. Bacha, tady někde jsem viděl taky nějakýho vajgla, jo tam. A můžu to naopřit, nebo ho vemeš? Tak ten je nádherný. Ten je nádherný. Kláďák. Tamhle ty 3 bych tam nechal, 4 tam jsou. Ten jeden je nějaký větší. Se podívej. Který myslíš, tohle vpravo? Ne, ještě za ním. Takhle pod tím, co? Tady je další. Tady. Jo, tady. No to jsem vlastně viděl. No, tady ten. Pěkný, pěkný, pěkný. Tady ty dva, ty bych tady nechal, ty jsou ještě, hele, tady toho, co po něm málem šlapu. Tak. No, to je. A tady toho teda taky, jo? Jo. Počkej, počkej. Hele, jeden tady ještě na svým. Krásný, krásný. Tyjo, to bych tam nechal, Mára. Necháme, víš. Tamhle jich je taky, no, tady jich je hromada. No, tady jich je hodně. Tady je 1, 3. Tak, česneku máme narváno dost, viď? Jasný. No. Paruška ještě pokračuje a vydáme se pomalinku na další lokalitu, na kačenky. Mára zaznamenal úspěch. A další, vole. Fakt, nohou. Nohou, klasika. Na stadínka takzvaně. A přesně v tom samém místě. Paráda.
Takže tady taky jedna pěkná. Ladu už bys měla, tady jsou ještě. Tady jsou dvě. Ten trsík s tou trávou, vlevo, vlevo. Tady. Ano, ano. A hned za ní byla další. A jo, a jo, a jo. Mikro a tady taky. Kačiska. Tady, tady. Tady a tady. Vypadá to, že máme nový místo. Loni tady nebylo nic. Ale to krásně mezi těmi hnědama, jak se ukazujou. Co, Laduš? Laduš zatím nic. Krásný, krásný, krásný. Další sušenka. Moc se nezvětšili od minulého týdnu. Nemají z čeho. Pakovej čudlíček. Hala, hlíva ústřičná. Taková mikro. Na osikový větvičce. Co tady? Ne, to je malinká. A Laduš? Tady byla jenom jedna malinká kašlinka. Tohle je přesně na ně. Mezi těma jehnědama. Jenom ten klobouček, jak vyskočí. Kudrnaťoučkej a je krásně vidět. Přesně asi tak takhle. No, to je pecka prostě. Banda ucháčů. Okay. Tady ten je nejhezčí, asi největší. Tady taky. Pěkný, pěkný. Krásný to je dneska. Na to sucho.